jsme ve třech čtvrtinách současného volebního období. Hodnotíme-li výsledek kraje Libereckého jako celku, tak samozřejmě ne našima rukama, ale naším přičiněním se podařilo splnit dva významné body volebního programu. Je to otevření kamenného hospice, který v Libereckém kraji chyběl doposud, a je to významná oprava vlastivědného muzea v České Lípě, kde podle proti původnímu rozpočtu nebo původnímu rozsahu byla opravena ještě další část střechy a opravena zahrada. Jinak, co se nepovedlo, co je vlastně dlouhodobý nedostatek, je problematika zdravotnictví, protože to zdravotnictví je taková obrovská černá díra, která nikdy nebude mít dostatek finančních prostředků. Vždycky se tam najdou problémy, ale v našem kraji bohužel k tomu přistupuje významným způsobem nedostatek lékařů, nedostatek sester a navíc působení soukromých subjektů, konkrétně v nemocnici ve Frýdlantě, což je od Liberce ne tak vzdálená lokace, ale je dopravně velmi problematická. Takže tam došlo ke zrušení interního oddělení a v podstatě všechny interní problémy musí převzít nemocnice Liberec. Co se týče nezaměstnanosti, tak i v tom vévodí Frýdlantský výběžek, protože bývalé podniky, které zaměstnávaly celou řadu lidí, pocházely historicky z období textilního průmyslu tady v tom výběžku. Bohužel skončily svoji činnost, jsou nahrazovány některými novými firmami, ale v každém případě nezaměstnanost ve Frýdlantském výběžku je o 2-3% vyšší, než je celokrajský průměr. Na druhou stranu celokrajský průměr na tom není špatně, pohybuje se mezi 6-7% podle toho, z jakého úhlu pohledu se na to člověk dívá, to znamená, jestli se zaměří víc na mladé, nebo jestli se zaměří na absolventy škol, jestli se zaměří na ženy, muže a tak dále. Nesporné je, že v poslední době se daří tu nezaměstnanost snižovat, nebo vznikají nová pracovní místa, ale pořád to souvisí s problémem dopravy. Takže když jsem tady postupně vyjmenoval zdravotnictví, dopravu, tak to jsou dva hlavní body, na které se budeme zaměřovat i v těch nadcházejících krajských volbách.